Dobrý večer. Dobrý večer. Tak co, holky, zlobili jste? Já se kouknu. Ty jsou měkký, ty zlobili. Ty zlobili hodně. Jo. Tak co máme napsané v knize hříchů? Andílku, přečteš nám to? Samozřejmě. Podrž mi koneček. Která z vás je Svatoslav? Já. A ty jsi Jaroslav. Tak. Ježíš Mikuláši, mám tady napsáno, že prý na sebe křičíte. Je to pravda. A ještě tady mám napsáno, že se nechcete dělit. Neboj se. Nebré. Ale čert je hodný, on ti nic neudělá. Neplakej. Nezapomeňte, že my to všechno vidíme, co děláte, jo? A přijdeme zase příští rok třeba. A uvidíme, jestli jste se polepšili. Dobře? Tak tedy dobrá. Tak já myslím, že čerta dneska si nikoho neodneseš do pekla. Tak my tedy půjdeme. Naschledanou.